to nevím. Hele, ty vole. Tady už se kouří jenom zdravě. Sorry. Dvěma hodinama byla Keška ještě vím, tady na prkinách. No, tak vidíš. Tady už se kouří jenom organik. Fakt? Kdo mohl mít papírky tady, prosím tě, když kouříš něco. Ale tady máš docela velký account. Zkus to dál. Já mene zrovna odtamtáť a necítím žádnou trávu. Já si jenom bulit. Papírky jenom. Cože, jenom bulit. Já chci jenom bulit. Já chci jenom bulit. Dělat cokoliv, jenom. Cokoliv jela, no, tak to jsem se tady dostal na místo. No. To je škoda, měl byste stydět. My? Proč? My ne, my organik. Protože furt je papa, nemáte nic. My toho máme hodně tady. My tady máme všechno, jenom ne papírky. Jenom tady sedíte, čumíte a se chováte, jako jste tady. Jako. Máme duhovej dort. Ano. Dáš si duhovej dort? Rainbow cake. Nebude stačit. You know hodně velký duhovej dort. A sladký a dobrý. It's not full of drugs, it's just full of sugar, that's all. Fuck you, you see that shit? Well, excuse me. Prosím tě, pryč. Fuck. Stydím se. But tell me, what's better than sugar? You know what I mean? What's better than white sugar? Boys. Oh, white boys. I like white boys. Me too. I don't know who white boys. They don't know shit. But you're not searching for boys. You're searching for papers. But white papers. Right now, yeah, but I still fuck boys. Fuck them. That's what we have in I common. I fuck the same amount of boys as you do, bitch. Are you sure? Probably more than you. I probably fuck more boys than you do. Yeah? Are you sure? Wanna battle, bitch? Bring it. Yeah? Fucking bring it. With your camera. Camera. Real life right here. Yeah, it's real life. Come on, give me a light. Yeah. If you put me on your blog, I will kill you.